Dobrý večer, vítám vás u kauz Jaromíra Soukupa. A skoro se mi chce říct si, vítám vás u kauz Jaromíra Soukupa tak, jak je znáte. V dnešním příběhu totiž zase otevřu případ, který má v sobě úplně všechno z toho, co vás na kauzách baví. Budou zde samozřejmě, jako obvykle, vystupovat nenažraní oligarchové, navedení anebo v horším případě úplně bezcharakterní politici, možná úplně skorumpovaní politici, a proti nim budu stát já. A vedle toho bude pokřik České televize a Hospodářských novin, jak já bourám demokracii. Protože oligarchové mají mít klid na práci i se svými skorumpovanými politiky. Taková je představa České televize a podobných médií v roce 2019. No prostě neuvěřitelný. Řeč tentokrát bude o jednom developerském projektu, který názorně dokazuje, že našim politikům vůbec, ale vůbec nejde o to vyřešit bytovou krizi nebo celkově o naše dobro, ale především přemýšlí nad tím, jak si sami namastit kapsu, anebo jak namastit kapsu jejich kamarádům, oligarchům a miliardářům, aby potom, až odejdou z politiky, měli z čeho žít a dostanou dobré místečko nebo rovnou nějaký penízky. Takhle to chodí, vždycky chodilo, aspoň v posledních 25 letech. Tak doufám, že to zase nějakou dobu takhle chodit nebude. A já se k tomu budu snažit přispět. A přitom je to jenom pár dní, co jsem v aréně Jaromíra Soukupa musel se pustit se svými hosty do křížku, protože to bylo samé mělo by se, anebo... A to možná ještě nesnáším víc, než to mělo by se. Ono se to. Rozumíte? Ono samo. Stačí, když ten problém pojmenujeme a on se sám nějak vyřeší. V konečném důsledku se udělá velké... No však vy víte, co odh, že jo? A to je přitom jádro problému úplně jednoduché. Má dvě části. První jsou ony nesmyslné stavební předpisy. A v tomto směru se nemohu ministryně Kláry Dostálové zastat. Je mi líto. A řeknu vám, že mě ani nějak nedojalo to její tvrzení, že dříve než v roce 2021 mít stavební zákon nemůžeme, protože se to prý nedá stihnout. A aby taky jo, že jo. Kdyby to totiž bylo dřív, hrozilo by, že si na to ti hloupí voliči, až budou volby, nevzpomenou. A co si budeme povídat? O to tady přeci jde, že jo. O ty další volby. Aby co nejvíc věcí, dobrých věcí pro lidi se stalo pokud možno těsně před těmi dalšími volbami. Aby si to pamatovali a zvolili je znova. Protože potom zase budou mít 3 roky klídek na práci. Rozumíte? Je to jednoduchý. Každopádně ta druhá část problému je daleko důležitější. Podle mého totiž výstavbu nových bytových projektů často blokují města sama, protože jsou prostě v žoldu různých těch developerských skupin. Jsou s nima domluveni, někteří politici určitě. A řeknu vám, že na ty řeči městské zastupitelky a místopředsedkyně ODS Alexandry Udženě, která v mém pořadu prohlásila, nedá. Já mám totiž takový neblahý tušení, že zatímco do médií si politici na developery stěžují, tak za našimi zády s nimi jako spolupracují a paktují se. Alexandra Udženě říkala, že developři v tom nejedou, že ty se snaží stavět, protože je to kšeft a ošklivý stát jim brání. Třeba tím, že má špatné stavební předpisy a nebo jim nechce prodat pozemky. Jo. Víte třeba, proč město samo nestaví nájemní byty? To je jednoduchý. Kdyby to udělalo, tak klesnou ceny nájmu. Víte, proč města nepodporují družstevní stavby bytů? No, protože by to snížilo ceny, za které dnes developři prodávají a nehorázně tak vydělávají. A aby také ne. Vezměme si na pomoc studii poradenské skupiny Deloitte. To je americká velká poradenská skupina. Ta srovnává situaci v roce 2007 a 2017. A z ní vychází, že jestliže před 10 lety stál modelový byt 3,38 milionů korun a marže byla 10%, developer si z ní vzal 338 tisíc korun. Takový byl model. Když jste si koupili byt za 3 miliony korun, developer měl profit, zisk zhruba 300 tisíc korun. No a v roce 2017 stál byt průměrný, ten modelový byt, což je zhruba velikost 3 plus KK nebo tak, 4,59 milionů korun. Ale marže se zvýšila na 20%. Developer tedy inkasoval už 918 tisíc z jednoho bytu. Tady nesmíte hledat žádnou matematiku nebo logiku.
Jediné, co je určující, je zisk developerů. Takže samozřejmě jim nedostatek bytu teď mimořádně vyhovuje. Protože zatímco před 10 lety měli na něm marži 10%, teď mají marži 20%. No jo, ale z jaké základny? Před 10 lety stál modelový byt 3,3 milionu korun a teď 4,6. A marži i v procentech stoupla. I kdyby zůstala stejná, tak 10% z 3,3 milionu je prostě méně než 10% z 4,6. Ale ona stoupla dvojnásobně. Takže z jednoho bytu mají takový kšeft jako před 10 lety ze 3 bytů. Tak. A předpokládám, že nikdo u obrazovek nepochybuje o tom, že by si snad developři nechali tenhle ten extrémně výnosný biznis jen tak vzít, ne? Jenom nějakým rozhodnutím politikům. Kde bychom to byli? Aby politici kazili biznis developerům a miliardářům. Že jo? Takhle to v Česku nechodí. Občane, připlať si, půjč si další peníze jako hypotéku za vyšší úroky. Konec konců je potřeba nechat vydělat i bankám. Občany, ty to nějak zvládneš. Uvidíš. Snaž se a budeš to splácet. Nejdřív bance, úvěr a ty úroky, které jsou pořád vyšší. A ty peníze, které si od té banky půjčíš, zaplatíš za byt, na kterým nehorázně vydělávají developři. Tak. Je totiž evidentní, že minimálně v některých developerských projektech je taková, jak bych to řekl, souhra podivných okolností a náhod. Že to až nemá obdoby. Žijeme prostě v Česku roku 2019. A jeden z takových projektů si právě dnes ukážeme. A mimo jiné se chtě nechtě budeme muset vrátit k lidem a věcem z některých minulých kauz. Kdy jsme jaksi popudili celou řadu oligarchů a nejbohatších lidí země. Protože jsme ukázali, kde ty miliardy dojí z lidí. Tak. A hned na úvod musím ještě říci, že mi je úplně blbě z toho, že si Prahu a stát neustále parcelujou ty samý lidi, kteří byli spojeni s nechválnými kauzami okolo ODS před mnoha lety. Prostě takový ty kmotři a kmotříčci. Tak poslouchejte. Základní linka příběhu je následující. Společnost CVI Smíchov koupila pozemky na Smíchově, na kterých chce postavit multifunkční centrum. Tady máme model, obrázek toho multifunkčního centra. Rozumíte? Abyste tomu teda rozuměli, multifunkční centrum znamená kancelářské prostory, které se doplní trochou bytů pro bohaté, za patřičně jaksi mastné peníze, takže nějaké sociální bydlení nebo bydlení pro mladé rodiny tam teda nehledejte, jo. Na to tedy mladé rodiny, pokud nemají tátu milionáře nebo stamilionáře, opravdu nemají. Ty byty samo sebou nikdo stavět v zásadě nechce, ale když už dnes něco stavíte, tak to vypadá tak nějak líp, že jo. Když říkáte, že to nebo jenom kanceláře, nebo to nějaké byty a tak. Minimálně to lépe zní, ne? A když to podpoříte takovýma hezkýma obrázkama, jako byl tenhleten, anebo tenhleten, tak to musí klapnout. Vypadá to krásně. Ještě by tady mohly být jako maminky, jak tlačí kočárek a tak. Oni už tam na těchto krásných obrázkách, vždycky ty vizualizace těch developerů, jste jich určitě taky spousty viděli v novinách, vypadají krásně. Až na to, že na to samozřejmě žádná maminka s kočárkem a normálně vydělávajícím tatínkem nikdy mít nebudou. Takže je to takový jako fake news, aby jsme řekli. No, háček je však v tom, že pozemky, které tahle ta společnost koupila, jsou chráněný. A je na nich uvalená stavební uzávěra, tedy nesmí se na nich stavět. No a to ta firma, ta společnost CVI Smíchov, samo sebou věděla. To je jasný, ale nevlámala si s tím hlavu. Možná je dobrý si tady říci, proč je na ony pozemky uvalená ta stavební uzávěra, proč se na nich nesmí stavět. Ona je totiž na tomto pozemku pár metrů pod zemí veliká vodní nádrž, která je v případě krize schopná zásobovat pitnou vodou víc než polovinu Prahy. Ano, je to tak. Ta stavební uzávěra, je to na Praze 5, tam má logický důvod. Já bych řekl, že dnes, v době, kdy každé léto řešíme nedostatek pitné vody, má tahle ta uzávěra ještě větší význam než dříve. A upřímně řečeno, riskovat, že se k tomuto unikátnímu vodnímu dílu nedostaneme, anebo ho tahle ta stavba poškodí, je podle mého úplně neadekvátní nesmysl. Za mnoho peněz se tam dříve vybudovalo rezervoár pitné vody podzemní, který má v případě krize zásobovat skoro polovinu Prahy pitnou vodou. Jo.
No to stačí, ne? Tak za to nemusíme nic stavět. A bez pardonu si dovolím říci, že je vrchol hyenismu riskovat poškození takovýhleho vodního zdroje jenom proto, že nějaká firma, o které navíc vůbec nevíme, komu patří, ta firma, která to chce stavět, která koupila ten pozemek, má nedohledatelné vlastníky, takže nevíme, komu patří. A chtějí na tom vydělat peníze. Existuje vůbec v této republice něco jako veřejný zájem? Něco jako ochrana občanů a jejich zájmu, když už to ze svých daní zaplatili? Já si neumím představit jediné město. Rozumíte? Stát nebo kohokoliv z nás, že by si nechal postavit na unikátním vybudovaném vodním zdroji nějakou stavbu soukromníkem, ať už by měla být multifunkční, polifunkční, funkční nebo jakákoliv jiná. Smutný je, že se u nás najdou takoví politici, kteří si to prostě představit v pohodičce umí. A kdo to byl? Tady máme takovou montáž. To je bývalá primátorka hlavního města Prahy, paní Krnáčová, jako ďábel. Jak vidíte, mám tady paní primátorku Krnáčovou a není to bezúčelný. A víte co? Nebudeme příběhu předvídat. Já vám to vysvětlím, všechno pěkně postupně a budete zírat. Já když jsem si to studoval, tak jsem zíral s otevřenou pusou. Všichni politici mají plnou pusu toho, jak je třeba být transparentní. Zodpovídat se občanům, všechno uveřejňovat a tak. Politici, jo, kromě České televize, ta neuveřejňuje nic a když se to někomu nelíbí, tak zaútočí, že jo. Obrana nejlepší útok proti začerňováním a různým odkloňování, že jo. Protože když upřímně řečeno, nikdo neví, za co Česká televize utratí miliardy, tak je taky nikdo nemůže kritizovat. A bylo by dobrý, aby se jich báli. A tohle to je podobný případ. Já vám o něm něco povím. O firmě CVI Smíchov neví nikdo nic. Tady máme takové schéma, co se dá najít. Jediný víme, že polovinu akcí vlastní pražská společnost Galeta, která patří zase právníkovi Josefu Březinovi, který se netají tím, že tahle ta firma vystupuje jako za developera. Jo, aby ten průšvih nebyl na něm, tak říká, ano, já jsem advokát a vystupuji jménem svého klienta. No jo, ale neřek, kterýho klienta. No, nějakýho klienta, jo. Na to je totiž advokátní tajemství. To, že teda to advokátní tajemství tak v nějakým takovým jako rozporu s veřejným zájmem ochrany toho vodního zdroje, to nevadí. Panu doktorovi určitě ne. No a dalších 45% drží společnost, která se jmenuje City West Investors LTD, o který, no, tahle překvapení, netušíme vůbec nic. Vůbec nic. A pak tu máme 5%, který ovládá jistý podnikatel se jménem Karel Kopp. Tady máme Karla Kopa. A pozor, tady máme první náhodu jako svině, jak se tak říká na Ostravsku. A tak si pojďme pana Kopa trochu představit. Tak zaprvé, je to kandidát strany s těmi nejlepšími úmysly na světě, TOP 09. Takže si musí být jistý, že Česká televize Nora Fridrichová a Hospodářské noviny ho nikdy, ale nikdy kritizovat nebudou. Jo. Za druhý. Je to strašně upřímný člověk, ten pan Kopp. Protože na otázku, jaký má vztah k oblasti, za který kandiduje, pronesl jedno slovo. Žádný. A víte co, pojďme si ho dodělat celého. Tady vidíte jeho představení na stránce TOP 09. To je průběh zaměstnání Karla Kopa. Tak a půjde od zhora dolů jen věci, které se dají ověřit. Dnes ráno jsem mluvil s recepční společnosti A.T. Kearney. Pana Kopa nezná, neviděla a na seznamu spolupracovníků ho nemá. Jejda. Že jo, no nic. Pak je tu uvedený jako předseda dozorčí rady First Advertising. První reklamní. To ale není. Předseda dozorčí rady Gumotexu. Tam už taky není. Už od roku 2011. A zůstávají nám tu dvě firmy. Citfin a Citko. Citko nebo Citfin. Záleží na tom, jak to vyslovuje. Ale i zde je háček. Firma Citfin vznikla totiž z toho Citka. Takže hlavně, že je to pravda a láska. Jo. A ta zvítězila, Karle. Jo. A nyní si připravím takzvaný půdu pro vtip. Karel Kopp totiž v politice chce jednu jedinou věc. Změnit chování radnice k občanům. To znamená umožnit veřejnou kontrolu nad vším, co vedení města dělá.
A já si myslím, že proto má ideální podmínky. V obchodním rejstříku lze totiž snadno dohledat, že v jiných svých kšeftech podniká s jistým Martinem Romanem. Ano, je to ten Martin Roman, o kterém ještě nedávno premiér Andrej Babiš hřímal ve sněmovně tato slova. Bakala, Pokorný, stejná parta. Martin Roman, Škoda Transportation. To jsou stále ti stejní, kteří tady napáchali miliardové škody. Tady máme montáž Bakala, Pokorný, Martin Roman jako mafiáni. Jo. On už to teda neříká, pan Babiš, protože podle mě zjistil, že Martin Roman a tak a ty lidi, o kterých mluvil, mají dlouhý prsty a mimo jiný otevřeně nebo skrytě ovládají dost médií, že jo? A rozhněvací média, to je pro politika blbý. Dlouhodobý tlak médií je pro každýho nepříjemný. A když vás nechají a těm jejich vlastníkům průhledným nebo neprůhledným nechci na nikoho ukazovat, to zase až příště, tak to za nějakou tu miliardičku stojí. Zvlášť, že ta miliardička nejde z vašeho, ale ze státního, to znamená od vás, občanů. A to se vyplatí. Mimo jiný o těch médiích a trestních stíháních médiích a zatýkání médií jsem si připravil speciální díl Kaus. A mimo jiné se tam bude mluvit o dost lidech, o kterých mluvíme i dnes. To se budete divit. No, teda zpět tomu Martinu Romanovi. Jde o stejného muže, o kterým jsem tady mluvil v Kauzách, kdy jsme se věnovali poněkud neprůhledné privatizaci společnosti Škoda Transportation. Jo, to je ta Škoda Transportation. On teda, ten pan Roman, má evidentně zálibu v takových neúplně průhledných věcech. Aby jsme si to připomněli, pan Roman byl dřív generální ředitel ČEZu. Jo. Mimochodem, právě tenhle ten podnik, Škoda Transportation, možná bude Martinovi Romanovi osudnej, protože na nejasný toky financí, vedoucích mezi firmou a jimi bývalými akcionáři, jak si se upozorňovalo a teď to řeší policie, která má podezření, že v jejím průběhu došlo k několika daňovým podvodům a možnému praní špinavých peněz. Ale nutno říci, že tenhle ten bývalý ředitel ČEZu oficiálně nikdy akciový podíl v plzeňský Škodovce nedržel, takže oficiálně nikdy mu to nebude vadit, protože on se k ničemu nepřiznal. Sice všichni velký kluci věděli, že to tak není, ale to nevadí. Oficiálně to tam nedržel. Tak buďme spravedliví. Hodně se jako spekulovalo, že drží utajený podíl a měl údajně figurovat i ve firmách, které se na privatizaci Škoda Transportation podíleli. Abych byl konkrétní, tak celníci mají podezření, že část téměř 20 miliard, který si akcionáři v letech 2011 až 2016 vyplatili na dividendách, skončila právě u Romana. Mimochodem, právě Martin Roman by mohl dost dobře být jedním aspirantům na cenu jednoho utajeného kapitána českého biznisu. A pokud to tak opravdu je, viděl bych to nějak takhle. Martin Roman jako kapitán českého biznisu. Spekuluje se třeba o tom, že má podíl i v realitní skupině miliardáře Radovana Vítka. A nebo poměrně intenzivně se spekuluje o tom, že buď má podíl, nebo jak si velmi strategicky radí tomu energetickému průmyslovému holdingu Daniela Křetínského, mimo jiné, velmi významně stoupajícího vlastníka médií, který se rozhodl ničit všechny, který s ním nesouhlasí, protože má sílu. Že? No. Abyste rozuměli, on vlastní třeba deník Blesk nebo ten Info.cz. Koupil si francouzský deník Le Monde. A to všechno ze zisku z energetiky. No tak asi je to kšeft, nebo má dobrý rádce, nebo já nevím. Sám Martin Roman se však přihlásil pouze k podílu v horském areálu ve Špindlerově mlýně. A já se mu věnuju hlavně proto, abych vám ilustroval onu tajemnou sílu, která za tímto podivným developerským projektem stojí. Abyste tomu rozuměli správně, tak musíte vědět, že firma CVI Smíchov, u které nikdo nemáme naprosto vůbec žádný tušení, o koho jde, zaplatila za 22 000 metrů čtverečních v širším pražském centru cenu 200 milionů korun. Tedy necelých 9 tisíc korun za metr čtvereční. A abych byl fér, to není zase tak špatná cena za pozemek, na kterým nelze stavět. Ale já se obávám, že firma CVI Smíchov od začátku tak nějak počítala s tím, že nějakým zázrakem zařídí, že stavební uzávěra bude prolomená a stane se zázrak. Z obyčejného pozemku se stane stavební parcela a to je teda pak rázem o jiných prachách. Jo. Taková proměna by totiž zvedla hodnotu jednoho čtverečního metru nejméně dvakrát. Metr čtvereční stavebního pozemku na tomhletom místě vyjde oficiálně řádově na 23 000 korun. Jinými slovy,
Pokud by opravdu společnost CVI Smíchov onen souhlas získala, tak se zastupitelé postarají o to, že naprosto neznámým vlastníkům firmy a Karlu Kopovi stoupne hodnota pozemku o více než 300 milionů korun. A to jen tak mezi námi, za nějakou tu nekalost, jo, nebo nějaký ovlivnění těch zastupitelů stojí. To se potom může pan Kop třeba takhle radovat, když rozhazuje prachy. Ale to je samozřejmě nadsázka, jo, pro případ nějakých žalob. Teda oni nás zase budou žalovat všichni tyhle, ty si myslím. No, tak náš advokát bude mít radost. A já mám tady nyní ukázku citátu jednatele společnosti CVI Smíchov Radka Menšíka, která jasně ukazuje, že ti majitelé vůbec neuvažovali o tom, že by jim tahle ta hnusná spekulace nemusela vyjít. Podle mě úplně neuvěřitelně drze prohlásil. Nově nastolené téma údajné akutní potřeby ochrany vodního zdroje a vodních děl je jen účelovou zástěrkou pro zakrytí dlouhodobého ignorování majetkového stavu i zanedbané péče o jímací vrty. Tak jasně, pane Menšíku, to víte, že jo. A hlavně takhle. Úplně nejlepší péče o vodní zdroje by byla, kdybychom vás nechali postavit na té zásobárně vody pro půlku Prahy nějakou ohyznou multifunkční stavbu, která by ono místo znehodnotila a ohrozila. Hlavně, aby měli miliardáři klid na práci, že jo? Takhle to chodí. Takže nějaký tady oligarchové si vzpomenou a Praha 5 by měla pěkně zalézt do kouta nebo do díry myší, počkat, až si to postaví a pak říkat, že to slouží obyvatelstvu. Takhle to chodí. A možná by vás mohlo zajímat, že nechybělo mnoho a zcela netransparentní firmě CVI Smíchov to málem vyšlo. A teď poslouchejte. Nyní se konečně dostáváme k pekelnici Adrianě Krnáčové, bývalé primátorce hlavního města Prahy, kterou jsem vám ukazoval na obrázku před chvílí. Loni se totiž na jednom z posledních jednání Pražské rady, a to ještě pod vedením Adriány Krnáčové, objevil podivný bod. Hlasování o povolení výstavby na pražském Smíchově pro společnost CVI Smíchov. Ano, naše Adriánka by si úplně barvitě uměla představit, že by se na unikátním vodním zdroji pro Prahu postavila nějaká stavba. Stejně tak, jak říkala, jsou ty Pražáci dost spovykaný, že jo? Takže na co nějakou pitomou vodu v období sucha? Hlavně, když z toho něco kápne pro ní. To třeba ne hned, ale Bohuš Sobotka taky dělá finančního ředitele, že jo? Teďko. Takže si nasadila helmu a jala se stavět. Máme obrázek naší Adriany s helmou. Ale abych nepředbíhal, tady je malá geneze. Poté, co firma CVI Smíchov v roce 2015 koupila tak výhodně ony pozemky, tak začala dělat všechno proto, aby ona stavební uzávěra byla zrušena. A poslouchejte. Na konci září 2017 požádal z ničeho nic ředitel investičního odboru magistrátu Karel Prajer, tady máme podobiznu Karla Prajera, šéfa odboru územního rozvoje Martina Čemuse o udělení výjimky pro onoho tajemného investora. A co myslíte, jak to dopadlo? No já vím, to byla lehká otázka. Po dvou měsících byla výjimka na stole. A tak mohl Karel Prajer pokračovat v krasojízdě a požádal tentokrát souhlas i Pražský institut plánování a rozvoje o další výjimku, bez nich to taky nejde. A zase, netrvalo to dlouho a nějak se to jako zařídilo, jo. A bylo to na stole. A právě s těmito orazítkovanými dokumenty mířila žádost na radu hlavního města. A v ten moment došlo k takové zábavné věci. Když si totiž podezřelé aktivity magistrátu všimla média a položila první otázky, tak začalo tehdejší vedení i tiskové oddělení jako kličkovat. Najednou vyšlo najevo, že úředníci část analýz a posudků vůbec nemají a když už je mají, tak to moc nečetli a tak. Což mi trochu připomíná výmluvy z páté B. Na druhou stranu, alespoň máme představu o myšlenkové úrovni o něch úředníků. U mnoha úředníků je to na úrovni čtvrté B, ale bohužel, ono jim to dobře dochází. Jenom dělají trochu blbý, ať jsou někde domluveni. A nejvíce vypovídající je však to, jakou přednost mají některé zakázky, což názorně ukazuje jednání Institutu plánování a rozvoje. Tady máme logo toho Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Ten sice nedávno, tedy nejdříve, souhlasil s výstavbou nového multifunkčního prostoru. A když se o tyhle kauzy začal zajímat média, tak se věci změnily. Rázem vysmátý tiskový mluvčí, tady máme obrázek pana Váchy, to je tiskový mluvčí toho institutu, prohlásil.
budu citovat. V listopadu 2017, kdy IPR, to je ten Institut plánování a rozvoje, souhlasil s udělením výjimky ze stavební uzávěry, jsme neměli k dispozici žádné údaje o existenci vodního díla, včetně jímacích vrtů. I proto jsme toho názoru, že se má o zástavbě na tomto místě vést další diskuze. Slyšíte dobře? IPR tedy nedalo souhlas, ale řeklo, že se o tom má vést diskuze. A řekli, že o té vodě tam nevěděli. Jo, protože kdyby věděli, tak by tu výjimku nedali a tak. Což teda je výmluva z třetí B. Zároveň to, protože kdo by o tom jiný měl vědět, než ne oni, že jo? Zároveň to vypadá, že někdo téhleté instituci buď záměrně nebo z nedbalosti nedal všechny informace. No, ale o existenci toho vodního díla si vědět měli, že jo? Každopádně je to celkem jedno. Obojí má stejný výsledek. Někdo chtěl uvést tento úřad v omyl. Tak a tím jsme se dostali do současnosti. Tady tahle ta sviňárna, protože jinak se to nazvat nedá, končí. A já vám mohu slíbit, že ji budu dál monitorovat a kdo ví, třeba se objeví v nějakém dalším pokračování kauz Jaromíra Soukupa. Každopádně tohle to všechno je přesnou ukázkou toho, o čem jsem tady už několikrát mluvil a co se dostalo i do priority toho mého mnohými vysmívaného a některými lidmi milovaného hnutí listu Jaromíra Soukupa. Tedy hnutí list Jaromíra Soukupa. Tedy, že již nesnesu pohled na to, jak si tady ty některý oligarchové brázdí republiku. A čím jsou prostě bohatší, tím více námi pohrdají. Protože mají pocit, že Česká republika je jenom jeden z jejich velkých projektů. Čeho? A za věrný pomoci svých kumpánů politiků, kteří, no, když už je velký oligarcha, opravdový miliardář, jejich kamarád a oni jsou tam nasazený lidma jenom na 4 roky, no tak se o sebe musí postarat, protože kdo se nepostará o rodinu, tak ji de facto okrádá, že jo? A on to ten erár zase tak moc nebolí. Tak začnou ohýbat zákony, ohýbat rozhodnutí, tak jak jsme viděli dneska. A já prostě nebudu držet hubu a krok, nebudu. A když vidím, že jsou ohroženy zájmy nás občanů na úkor výdělku pár vyvolených, tak nebudu. Tohle prostě musí skončit. Musíme zastavit biznis, kdy si politici domlouvají s oligarchy a jediný, kdo jsme z toho byti, jsme my, protože to máme platit. A věřím, že se to povede. Tak a to je pro dnešek opravdu všechno. Teď už jenom, jako vždycky, dobrou noc a pokud možno, lepší ráno.